Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou i plný čtverec. Začneme prvním cvičením a vy mi prosím řekněte, jaké je zde zadání. Ano, děkuji. Přečti a napiš. Vidím ve cvičení obrázek a pod obrázkem vidím nějaký text. Jsou to čtyři řádky a na každém řádku máme jednu větu. Pojďme si to připravit, budeme číst společně. Tak, a pozor, tady máme, ano, tu předložku U před tím obrázkem a my víme, že to čteme dohromady. Toto je, ano, škola, takže přečteme všichni najednou. U školy a pokračujeme máme hřiště. Výborně. Další. U čeho teď? Ano. U prolézačky máme olu a mílu. Dohromady to přečteme. Všichni najednou. U houpačky Máme álu a elu. U koše máme pepu a emu. Výborně, přečetli jsme všechny věty společně. Zkuste to nyní sami. Dám to jenom jedničkou. Ano, takže teďka nám to tady ještě zmizí a už čtete. U školy máme hřiště. U prolézečky máme olu a mílu. U houpačky máme álu a elu. U koše máme Pepu a Emu. Výborně. Takže jste připravení. Tak já vás nyní poprosím, abyste přerušili video a tento text, tyto čtyři věty přečetli samostatně. Záložka nebo bílá pastelka. Nezapomeňte. Držím vám palce. Dejte se do práce. Tak děkuji, že jste to poctivě přečetli. Takže ještě jednou pro kontrolu. U školy máme hřiště. U prolézačky máme olu a mílu. U houpačky máme álu. A L. U koše máme Pepu a Emu. Výborně, takže první část úkolu splněna a máme tady ještě něco psát. Ano, prosím, napište, jak se jmenuje tento chlapec. Takže si ještě jednou přerušte video. Dopište jméno chlapce a zase se vraťte, ještě si to zkontrolujeme. Děkuji. Tak se podíváme na řešení. Tak trošku to zvětšíme, ať to dobře vidíme. Tak, tento obrázek je vlastně tady. Je to chlapec, který je u koše. Takže jste se podívali. Ano, do věty, která nám říká, u koše máme Pepu a Emu. No a protože Pepa je kluk, tady to je dívka, takže jste se podívali, které z těch jmen je chlapecké. Takže to je Pepu, ale ne Pepu, je to Pepa. Pozor, nemáte tam náhodou Pepu? Máte tam opravdu napsáno Pepa? Výborně, takže jste zvládli skvěle tento úkol a ještě něco navíc, interaktivní cvičení o tom, jak si pamatujete, co je v článku. Takže palce budete dávat buď nahoru nebo dolů, podle toho zda je ta věta pravdivá. Přečtíte si ji. Tak, tři, dva, jedna, palce nahoru, dolu. Ano, u houpačky máme álu a Elu. to byla pravda. Další. Přečtěte. Palce? Výborně. U školy máme hřiště, tak to byla také pravda. Přečtěte. Palce? Máte je dolů? No, ano. U koše máme. Pepu a Emu, ne? Olu a Mílu. Jedeme dál. Hm. Tak. A palce. Zase dolů. No, bodej by ne. Ano. U prolézečky máme Olu a Mílu, ne Pepu a Emu. Paráda. Takže jsme poctivě prošli... Cvičení 1 a splnili obě dvě části toho zadání.